Jsou tady velká jména, která, dá se říci, zasáhla české krajinářství v té obecné rovině, nejenom teda Orlické hory, ale jsou tady i amatéři. Z těch hlavních jmen bych určitě jmenovala práce Antonína Slavíčka a Julia Mařáka. Julia Mařáka můžeme považovat vlastně jako rodáka z Litomyšle za úplně toho prvního, kterého krajina kolem řeky Orlice inspirovala. Součástí vernisáže bude i křes katalogu k této výstavě a zároveň v našem foyer galerie vznikla i nová další výstava spojená vlastně s tématem krajiny a je to výstava pokojových květin, vlastně taková pop-up výstava, která bude mít v průběhu prosince pokračování, kde vlastně uděláme bazar pokojových květin.